Dámy a pánové, dobré ráno. Já vás zdravím, všichni vás vítám na letošním koloseminaři, který tady tradičně pořádáme. Máme za sebou 10. ročník koloseminaru v České republice. Takže ten náš seminář je trošku výroční a já v té první přednášce se zaměřím na to, co jsme už stihli, co ještě v plánu, co vás čeká a čemu se vlastně věnujeme. No a naplnili jsme pro vás zase den různými přednáškami. V letošním roce k nám přijela kolegyně Eva Vazur z Polska, kterou tady vítám, a která nám představí celou situaci v Polsku, našich severních sousedů. Myslím si, že situace pro nás často neznámá, moc ty kontakty aspoň za mě tam jako nejsou. Tak budu rád, že se dozvíme, co se v Polsku děje, od zvládání nemocí až po léčení včelstev a tak dále. No a čeká nás toho mnohem víc. V té odpolední části kolega Honza Budu z katedry geoinformatiky dohromady se svým studentem Honzou Bímanem, Androu Bímanem se bude věnovat modelu modelování krajiny, no a zároveň taky modelu šíření sešně, o které nás nedávno vyděsil a kterém se zprávy vlastně šířily médii poměrně skoro virálně, bych řekl. No a potom v té další části za náma přijde docentka Lucie Kaňovská z Brna z VUT, která mě oslovila před nedávnem, že se věnuje využívání moderních technologií ve včelství, typu včelařské váhy a různý dálkový monitoring včelstev. Tak vám představí to, čemu se věnuje ona, to za námi teda zvěr odpoledne. No a v té odpolední části po coffee breaku máme tady kolegyni Kristýny Myslínovou a Elišku Pindiákovou od nás katedry biochemie, které se věnovaly. Ty Eliška vlastně pokračovala v tom výzkumu štabelky a jeho vlivu na imunitu larev nebo imunitu včel. No a Kristýna vám ukáže nějaké výsledky detekce takových méně známých patogenů tady u nás v České republice. No a ta poslední přednáška, kterou budu mít já tady právě s kolegyní Urmazou, tak je taková trošku bilingvní. My jsme si to rozdělili, že jsme spojili data z Polosu, z Česka, Slovenska, a Polska a Rakouska. No a udělali jsme nějaké analýzy, čím a jak včelaři ošetřují a jak jsou s tím úspěšní. Takže my si to s kolegyní právě nějak podělíme tu přednášku na půl, že Eva, máme tady příležitost, aby Eva právě komentovala to, co se v tom Polsku děje a mohla interpretovat výsledky. No, organizace taková pro mnohé z vás, vidím tady spoustu známých tváří, je taková asi známá. Na chodbě máme nachystané nějaké občerstvení, je tam poustrová sekce, kterou si můžete prohlédnout. Poustry, to je taková alternativa vědeckého vyjádření, čemu se věnujete. Vy máte klasickou přednášku, které tady uslyšíme, no a nebo když ten prostor na přednášky není, tak na těch vědeckých kongresech se právě prezentují poustry, čili jakési plakáty, kde se můžete seznámit s tím, co ten daný člověk dělal. No a ty poustry uvidíte na chodbě, jsou tam vylepené, jsou to poustry právě z minulých těch mezinárodních konferencí, kdy studenti nebo kolegové právě prezentovali své výsledky, které dostávali tady u nás. Já vás z té organizační části poprosím, abyste si stišili své mobilní telefony, aby nás to nerušilo. Přednášky tady budou nahrávány a zase časem je potom vložíme na YouTube, takže se k ním budete moci vrátit. Nicméně můžete si slajdy vyfotit, to jako proti tomu nic nemá, ale z ty přednášky následně dostanete a dostanou vlastně i ti, kteří tady dneska nejsou. Jenom vás poprosím, během coffee breaku nevnášejte tady žádné jídlo do auly, kafe a podobně, aby se náhodou tady něco nevylilo a aby jsme potom to nemuseli zdůvodňovat paní uklízečce. Tak já se posunu právě k té své přednášce, kdy jsem udělal takový přehled o tom, co se za těch posledních 10 let událo. Nazval jsem to 10 let post monitoringu úspěšnosti zimování včelstev v České republice. Záměrně tam nepoužíváme slovo ztráty včelstev. Protože ztráty včelstev je takové hodně negativní a ne vždycky včelstva hynou a někdy máme i roky, kdy nám přezimují poměrně dobře. Takže proto tomu říkáme úspěšnost zimování. No a pojďme se podívat, jak to začalo. Vrátíme se 10 let zpátky na Ukrajinu, do Kyjeva, kde se tehdy konala konference nebo kongres Apimondie, kde právě kolega z Rakouska Robert Brochneider prezentoval své výsledky, jak vlastně dělají monitoring u nich v Rakousku a zároveň i v dalších zemích Evropy. No a tehdy vlastně tam byli kolegové z PSNV a říkali, že vlastně takový monitoring by bylo fajn dělat u nás tady v Česku.
Tak jsme to začali trošku rozjíždět s tím, že jsme kontaktovali kolegu z Rakouska. No, ten byl v naší spolupráci velice otevřený. Tehdy ještě se Zdenkem Klímou jsem si udělal výlet do Gracu, do Štýrského Hradce, kde jsme se zúčastnili nějakého workshopu, jak ten monitoring teda se dělá, že to jsou nějaké dotazníky, jak ten dotazník vypadá. Začali jsme ho překládat. No a v roce na jaře 2014 jsme spustili pilotní ročník. A já, když se na to dívám zpětně, tak si říkám, no tak to jsme toho hodně neuměli. Dneska už bych spoustu věcí dělal úplně jinak. A vůbec přeložit ten dotazník, který se tvářil velice jednoduše, tak nakonec to byl dost oříšek, protože v tom pilotním ročníku jsme sice něco přeložili, ale zjistili jsme, že ten náš čelský jazyk, jakoby, to musíme převyprávět trošku jinak tu otázku, že ten čistý překlad z angličtiny neodpovídá té naší včelské mentalitě, tak ten druhý ročník jsme následně předělávali, opravovali jsme dotazník na základě zpětné vazby tady od vás, od včelařů a od spolupracovníků, se kterými jsme to tehdy vyvíjeli. No a začali jsme organizovat olomoucké semináře. To, co tady vidíte, ta fotografie ve spodu, tak to je ten první ročník nějakého kolos semináře, kterému jsme tehdy ještě neříkali kolos seminář. Bylo tam možná dohromady 20-30 lidí. Když si to srovnáte s tím, co vidím dneska, tak opravdu jsme tady v tomhle dost vyrostli a v podstatě ten kolos seminář už se stal takovou tradiční akcí, kde se snažíme pro vás přinést informace o tom, co děláme my, ale zároveň i o tom, co se děje v zahraničí a máme tady většinou nějaké zahraniční přednášející. A možná jste se setkali s termínem Citizen Science, česky se tomu říká občanská věda. A to je koncept, na základě kterého vlastně vědci mohou zapojovat veřejnost do nějakého vědeckého bádání. Můžou to dělat různými způsoby. V Británii je třeba běžné, že společnost má si stáhne nějakou aplikaci a fotí třeba ptáčky na krmítku, fotí motýly a tato hlášení posílají vědcům, kteří následně vyhodnocují, jaké třeba druhy živočichů nebo rostlin se v dané lokalitě vyskytují. My jsme ten koncept využili také a vlastně vy jste jeho součástí s mnoha dalšími lidmi tím, že nám vyplňujete náš kolos dotazník, který otvíráme vždycky na jaře a kde nám sdělujete, jak vám přezimovala včelstva, ale zároveň i spoustu dalších informací, které se týkaly průběhu té sezóny. Takže ten monitoring není čistě jenom o tom, kolik nám uhynulo včelstev nebo přezimovalo, ale i o sledování jakýchsi trendů toho, co se v té české včelské společnosti a krajině děje. Tady vidíte zase fotografii z jednoho workshopu z roku 2015, kdy jsme taky v daleko menší skupince včelařů právě sepisovali různé, jak bych to řekl, otázky a možnosti cílení toho dotazníku, jak vlastně to dělat správně. A vlastně ten dotazník, který vidíte dneska, tak je vznikl na základě spolupráce se včelaři. Že? My jsme vytvořili nějakou pilotní verzi, ale v podstatě jsme to dolaďovali s vámi nebo s nějakými dalšími včelařskými kolegy. Takže v podstatě i ti samotní včelaři odvedli kus práce na přípravě toho dotazníku, tak jak ho vidíme dneska, jak ho každý rok můžeme vyplňovat. No a zároveň ty data analyzujeme. No a ta analýza dat už je daleko, daleko složitější. Na začátku to vypadalo velice jednoduše. Spočítáme ztráty včelstev a následně budeme vyhodnocovat nějaké parametry, rizikové parametry, které vedou ke úhynu. No a jak postupně za těch 10 let s kolegy nabíráme zkušenosti, tak zjišťujeme, že zatím je poměrně složitá statistika, tak aby to bylo nějak správně vyhodnocené, hlavně interpretovatelné na té včelařské praxe, kde vlastně my všichni včelaři ty výsledky chceme nějakým způsobem využít. Takhle vypadá ten dotazník dneska. A kdo ho vyplňujete, což je asi většina z vás, kteří tady sedíte, tak my jsme se kdysi dávno rozhodli, že jednak uděláme ten mezinárodní část, která je kompatibilní se všemi dotazníky, které běží tady v Evropě, ale zároveň jsme si tam vložili i tu naši českou část, která, to jsou otázky, které vlastně nikde v jiných státech, kde běží kolos, se jaksi nevyskytují, ale zase pro nás tady v Česku a vlastně to implementovali i kolegové na Slovensku, nám to poskytuje docela dobrý přehled o tom, jak vypadá sezóna. Když jsme začínali, tak ty dotazníky byly hodně tištěné, byly paralelně tištěné i elektronické a v podstatě dneska už jsme se posunuli jenom k té elektronické verzi, protože když jsme natiskli třeba 2-3 tisíce dotazníků, tak vyplněných se jim navrátilo 5 až 10 a jak si, když si spočítáte náklady za vytištění 2 tisíc dotazníků a dostanete 20 odpovědí, tak jak si ty náklady úplně neodpovídají vynaložené energii. Takže dneska je všechno online, což je nakonec dobré i pro nás, kteří vlastně ty dotazníky vyhodnocujeme, protože máme všechno už v nějaké online databázi.
No a s tou databází potom se dá všemožně pracovat. A vlastně postupem času se k nám přidali kolegové z katedry geoinformatiky od nás Přírodovědecké fakulty, kdy to jsou ty výstupy, které jsou hodně grafické. Používáme mapy a ty mapy jsou v té včelařině velice užitečné, protože včela se pohybuje v prostoru, že ovlivňuje spoustu stanovišť a včelstev v okolí. No a vlastně spolu s kolegy z geoinformatiky dneska publikujeme mapy, které se týkají jednak ztrát včelstev, jednak hustoty zavčelení, no a potom i třeba nějaké meziroční srovnání výsledků a tvorba modelu. V podstatě veškeré tyhle výstupy, které tady vidíte, zase dáváme veřejně vám k dispozici, abyste viděli, na co jsme přišli, nebo co se vlastně děje ve vašem úkolu. A my si ještě dneska ukážeme, jak vlastně s těmito mapami pracovat a kde je nakonec i najít. Tady vývoj počtu respondentů. Začínali jsme v pilotním roce 2013-14, kdy měli 556 respondentů. No letos v posledním ročníku jich bylo asi 1600, nebo bezmála 1600, což je v podstatě třikrát víc, než s čím jsme začínali. A všimněte si, zajímavé jsou tady tyhle dva roky. Víte, čím to je? Ano, přesně, to jsou covidové roky, kdy nás tehdy samotné překvapilo, když jsme sbírali data, že najednou máme skoro 1700, nebo přes 1700 odpovědí, že? To jsme na to hleděli. Ale tak co bylo na tom jaře 2020? Všichni jsme byli nuceni sedět doma a nemohli jsme vytáhnout paty z domu. A to jsme se věnovali práci na počítači. Já v tom roce 2020, kdy začala sezóna, tak mám včely ve Valmezu, pracuju tady, tak jsem za těma včelama dojížděl a v podstatě na každých 20 kilometrech mě kontrolovala hlídka, jestli mám patřičné prohlášení a potvrzení a všechno, co se tehdy muselo vyplňovat. Podívali se nad tím, že jezdím teda obhospodařovat včely. No, v tom roce, co do počtu respondentů, jsme byli velice úspěšní. No a v tom letošním roce si myslím, že držíme tak nějak podobnou hladinu 1500 a více respondentů. Vidíme, že a ty data získáme z celé České republiky. Čím větší kolečko v té mapě vidíte, tak to znamená, že tím více respondentů se v té dané oblasti nachází. A pokud vám přijde, že v některé části jsou ty mapy takové nějaké řídké, jo, že těch bodů je tam málo, tak ono to velmi dost koresponduje i s tím, kolik je tam vlastně obyvatel v té dané oblasti a jak moc se tam včelaří. Typicky západní Čechy, tady Karlovarsko, to je oblast, kde těch včelařů ani moc není ve výsledku, ani těch včelstev moc není, že proto i těch respondentů je málo. Naopak tady severní Morava a Slezsko vidíme, že těch respondentů je mnohem víc, což vlastně víceméně koresponduje s tím, kolik kde žije obyvatel a čemu se ti obyvatelé nakonec i věnují. No a pojďme se podívat teda na ztráty, což je jeden z těch hlavních výsledků, který nás všechny zajímá a zajímá to i vlastně veřejnost, jak teda včelstva přezimovala. A my jsme tehdy měli štěstí v tom pilotním roce, že ty ztráty byly poměrně nízké, takže v situaci, kdy se učíte s něčím pracovat, tak je dobré, když nejdete moc do extrému, že vlastně se naučíte práci s tím dotazníkem, práci se včelaři, jak interpretovat ty data. A tehdy to kolem toho byla poměrně dost ožehavá debata, jestli je to správně, není to správně. No hnedka ten druhý rok 2014-15 už byl poměrně úhynový, nevím, jestli si ho pamatujete ze své praxe, co se dělo u vás na včelnicích. V podstatě u nás na Valašsku, kde včely chovám, tak ty ztráty byly možná ještě trošku větší, než je ten celorepublikový průměr, který tady vidíte. No a vidíme, že vlastně to tak nějak jede jako někdy trošku líp, někdy trošku hůř, ale v podstatě za těch 10 let už jsme zaznamenali 3 poměrně dost úhynové roky. A vlastně bez toho kolozotazníku nebo bez tedy těchto dat bychom možná vzpomínali, že to byl ten či onen rok, ale bychom nevěděli to číslo. A jsou to ztráty nebo roky, kdy ty ztráty téměř se blížily 20% nebo dokonce 20% přesáhly. A ten poslední rok, kdy tady máme ztráty 16,5% za celou Českou republiku, ale samozřejmě víme z toho, kde včelaříme, že ty ztráty někdy byly vyšší, ale někdy taky výrazně menší. A ukážeme si to trošku v detailu, a jaké jsou ty rozdíly. Jak je potřeba tohle číslo vnímat? A je potřeba se na to dívat jako průměr za celou republiku. To znamená, máte tam ty extrémy, kdy v podstatě problémy nebyly žádné v některých lokalitách a v některých lokalitách včely hynuly opravdu ve velkém takovým tím klasickým domino efektem. No a tohle máte mapu, která už jsme ještě nezveřejnili, to tady vidíte prvně. To jsou ztráty včelstev právě za poslední sezónu, nebo za poslední zimu 2022-2023. Čím červenější barva, tím větší úhyny.
No a když se na to podíváme, tak těch regionů, kde jsou poměrně velké ztráty, není zrovna málo. A jenom čistě, když se na to podíváme okem, tak vidíme, že vlastně tahle část republiky, Jižní Morava a Vysočina, je na tom dopadla poměrně špatně. Stejně tak tady západní Čechy, ale v zásadě těch červených oblastí je tady výrazně více než právě těch zelených. Co ale taky můžeme vidět, tak bohužel nemáme data z celé České republiky, v podstatě máme tady data jenom od nějakých těch 1600 respondentů, takže v podstatě máme takový jenom hrubý přehled o tom, jak to v České republice vypadalo v tom posledním roce. Nicméně jsou to nejucelenější data, které jsou aktuálně v Česku dostupné. A už tradičně publikujeme i mapy hustoty zavčelení, což když jsme s tím začínali před x lety, tak byl vůbec problém získat k tomu data. Protože data pro tyhle mapy husto v podstatě získáváme z Ministerstva zemědělství, které spravuje databázi v Hradišťku pod Medníkem, kde v podstatě všichni k 1. září hlásíme stavy včelstev. A ještě než jsme dostali tu první datovou sadu, tak zatím bylo dost vyjednávání a domlouvání se nad tím, jak se s těmi daty vlastně bude pracovat, jestli je můžeme dát veřejně, nemůžeme dát veřejně. Ale vlastně dneska po těch letech už stačí napsat na ministerstvo krátký e-mail a během několika dnů, maximálně týdnů, mně přijde odpověď a v podstatě s kolegy geoinformatiky ty data můžeme dát na internet, respektive vizualizaci těch dat právě v mapách. Tady vidíte statickou mapu, zase na internetu máte k dispozici takovou tu mapu, kde si můžete zoomovat právě do vaší lokality. A když se na to podíváme v čase, tak ono zásadně se ta hustota zavčelení úplně moc nemění. Přesto máme v republice oblasti, zase když se podíváme tady do Slezska, do severní Moravy a východní Moravy, no tak vidíme, že tady ta hustota je poměrně velká ve srovnání s tím, co třeba mají tady na jihu Čech, což je samozřejmě Šumava, kde těch včelařů není tolik. Já osobně jsem ty mapy taky několikrát využil třeba při hledání nového stanoviště, kdy mě zajímalo v oblasti, kde si chci vytvořit stanoviště včelstev, tak mě zajímalo, kolik těch včelstev je tam vlastně registrovaných v tom mém okolí, z čehož vlastně plyne jakási potenciální úspěšnost toho mého chovu v té dané lokalitě, protože čím více včelstev na jednom místě, tím větší problém, že tak to asi mnozí známe. A když kolegové z geoinformatiky udělali jakési trendy vývoje hustoty zavčelení, což není ta statická mapa, kolik je tam včelstev aktuálně dneska nebo k dnešnímu datu nebo k dnešnímu roku, ale je to mapa jakéhosi modelu, kdy můžete data v tomhle případě mezi lety 2015 až 2021, čili vlastně veškeré data, které jsme v té době měli dispozici, když jsme tuhle mapu tvořili, a tak vlastně vidíme, jak se nám vyvíjí hustota zavčelení, respektive jestli jsou oblasti, kde nám ta hustota klesá, nebo naopak, kde nám ta hustota zavčelení vzrůstá. A tyhle mapy, výjima teda té nejaktuálnější se ztrátami, jsou dostupné právě v této publikaci, která letos vyšla i knižně, ale hlavně vyšla v PDF, které si můžete volně stáhnout. Já vám ukážu tady tuhle knihu. A jmenuje se to Včelaření v době klimatické změny. A je to vlastně publikace, která zhrnuje jednak vývoj klimatu tady u nás v České republice, ale zároveň hodně těží z dat z kolosu, ohledně ztrát včelstev, různých snůšek i třeba toho trendu zavčelení, který jsme tam viděli. A ta publikace, jak se podíváte, má zvláštní formát. Taková dost podlouhá a je to publikace, ve které jsou hlavně mapy. Nedávno jsem ji dával jednomu kolegovi a ten říkal, že naštěstí nejsme už teda Československo, protože to by byla asi taková deska eventuálně ze západní Ukrajinou. To by ta publikace vypadala ještě úplně jiné. Je to zdarma k dispozici ke stažení na stránkách kolos.cz. Za chvíli vám ukážu, kde se k tomu proklikáte a můžete si v tom volně listovat a samozřejmě z těch map můžete čerpat, kdo třeba přednášíte včelařům nebo jezdíte na nějaké vzdělávací akce, tak tohle je k dispozici. Za listování ta knížka je k dispozici právě u kolegyň na registraci. Hradili to norské fondy, protože samozřejmě náklady na tisk a vůbec na přípravu této knihy nejsou zrovna malé, takže se nám podařilo sehnat grantové prostředky právě na přípravu této publikace. Máme velmi omezený počet výtisků, který se snažíme distribuovat do knihoven a do toho, aby k tomu měli ideálně přístup všichni. Takže včelařské knihovny, ať už pracovní společnosti, anebo Českého svazu včelařů, tak je mají k dispozici.
No a jestli seženeme nějaké finance v budoucnu, tak samozřejmě není problém tu knihu vytisknout znova v nějakém rozšířeném vydání, ale bohužel v tuto chvíli ji nemůžeme nějak jako volně prodávat, aby si ji všichni mohli zakoupit. Nicméně všichni máte k dispozici v té elektronické verzi. Tak já ukážu pro jistotu, jak vlastně se k tady těmto výsledkům dostat právě na našich stránkách, kde zase veškeré výsledky, u kterých je to možné a které jsou poměrně snadno prezentovatelné, tak se snažíme dávat ven, abyste je měli k dispozici. Vy si dáte stránky www.kolos.cz, nebo jsme zaregistrovali i doménu monitoringvčelstev.eu, aby jsme měli nějaké dvě možnosti. A, tak buď když půjdeme na sekci výsledky, tady nahoře v tom horním menu, tak následně si tam můžeme podívat na záložku Atlas, což je vlastně tady tahle publikace, kterou si tam můžete volně stáhnout a ten odkaz můžete volně šířit, kde potřebujete, do vašich základních organizací nebo různě mezi přáteli. A pak tady v této sekci výsledky jsou různé další výstupy. Já bych upozornil tady na tu sekci, kterou jsem kdysi nazval jako léčení včelstev. Možná by to stálo za aktualizaci jako spíš ošetřování včelstev. Tady najdete články, které vlastně vyšly i v moderním včelaři, ale tady si je můžete zase najít v té elektronické verzi i stáhnout ve formě PDF, abyste je měli k dispozici. Jsou tam články, které se týkají odstraňování trubčiny, používání kyseliny šťavelové, podzimního ošetřování včelstev a mnohé další, na které si teďka ani nespomenu. No a potom je tady část, která se týká úhyny včelstev v České republice. To je podzáložka, kterou jsme vytvořili nově v letošním roce na jaře, kde pomocí takových interaktivních grafů si můžete prohlížet, jak to vypadalo se ztrátami v různých regionech Česka. Tak já se posunu dál. Tohle je graf, který právě je na té stránce úhyny včelstev v České republice, kde vidíte takovýto graf jako součást té stránky. A vy v tomto grafu si můžete vyhledávat ztráty podle jednotlivých krajů. Čili kdo je třeba nevím, z Jihomoravského kraje, tady vidím, tak si zaškrtne Jihomoravský kraj a ten graf se vám staticky změní. Je to jakýsi nový způsob vizualizace dat. Já vám to ukážu ještě mimo prezentaci v té klasické internetové verzi. Čili jdu sem na výsledky úhyny včelstev. A tady vidíme, že se nám dynamicky vykreslují grafy jednak ztrát včelstev za celou Českou republiku. A když si do toho daného sloupce za ten daný rok najedu, tak vidíme, že se nám tam zobrazují i vlastně ty data, ze kterých jsme vycházeli nebo které k tomu roku jsou dostupné. Takže kromě toho, že tam máte ztráty včelstev, teď jsem na roce 17-18, tak ztráty včelstev byly nějakých 13% podle Kolos dotazníku. Tehdy se nám zúčastnilo 1181 respondentů, to je ten druhý řádek popisku. Ale zároveň jsme tam dali i data, které nám vlastně poskytlo Ministerstvo zemědělství, kde vidíte počty registrovaných včelařů i počet včelstev, které v tom daném roce byly registrovány na Ministerstvu zemědělství. Takže je to taková jako grafická forma vizualizace veškerých dat, které v tom danému roku jsou k dispozici, co se týče ztrát včelstev. No a pak se můžete podívat na jednotlivé kraje, kdy teď tady mám hlavní město Praha, ale můžu si to změnit, tady třeba kraj Vysočina a vidíme, jak ty ztráty včelstev se nám liší právě v každém roku. A zase, když si do toho sloupečku najdu myší, tak vidíme další informace, které vlastně jsou k tomu danému kraji k dispozici. Takže v roce 2021 v kraji Vysočina uhynulo nějakých 19,4% včelstev. Máme tam 171 odpovědí a zároveň vidíme i počet registrovaných včelstev v tom daném kraji, což je nějakých 64 tisíc. A vidíme teda, že máme zastoupení včelstev monitoringu nějakých 5,7%. To znamená, informace, které nám přišly skrz dotazníků, nám dávají, nebo data, které nám přišly skrz dotazníky, tak nám dávají informaci o nějakých necelých 6% včelstev v daném regionu. Takže tady s tím si můžete volně hrát a můžete si dívat na jednotlivé kraje, které jenom když tak jako namátkově proklikávám, tak vidíme, jak se nám ty úhyny mezi kraji krásně mění a jak ty sloupečky klesají či stoupají podle úhynů v dané lokalitě. No a zároveň tady je i poslední grafik, který se týká úhynů včelstev v jednotlivých okresech, kde zase princip práce s tímto grafem je stále stejný. Najedu si tady do levého horního rohu, vyberu si kraj, který mě zajímá.
Ano, tady mají být okresy teda. Já vyberu si kraj, následně mi to tady vyplivne okresy. No a tady vidíme ve Zlínském kraji okres Kroměříž, Uherské Hradiště, Vsetín a Zlín. A zase tady vidíme jednotlivé informace k danému okresu. Takže můžete tyhle informace volně využívat a máte už i v té grafické formě. Takže za mě je to lepší, než se dívat na nějakých tabulek a porovnávací čísla v tabulce, že to vidíme v té grafické formě. Zase volně k dispozici. No a kdo má rád tabulky, tak právě za ten poslední rok tady máme informace v tabulkách, čili to, na co jste zvyklí třeba ze včelařského tisku. Pokud potřebujete tady tyto informace mít tabulkově, kdy zase s nima můžete náležitě pracovat, pokud potřebujete. Takže tolik krátká exkurze a ještě jsem zapomněl jednu věc, ještě vám ukážu mapy. A pokud s nimi běžně nepracujete, tak zase tady v záložce nahoře v tom menu je záložka mapy a když si zde kliknu, tak tady je mapa hustoty zavčelení a tady je mapa ztrát včelstev v jednotlivých letech a oblastech. Takže já kliknu třeba na hustotu, za chvíličku se nám mapa načte. Tady v té levé části si vybíráme daný ročník, který nás zajímá. No a já můžu klasicky, jak když si hledáte něco na seznamu nebo na Google, tak vlastně se můžu podívat do té konkrétní oblasti, která se mi tady načne. Takže jsme tady třeba vedle Olomouce v Bystrovanech, tak vidíme, že hustota včelstev je tam přibližně 23 km na, teda 23 včelstev na kilometr čtvereční. Jo? Jo. A tady máte vlastně ještě meziroční srovnání hustoty zavčelení v té dané oblasti, čili tady v tomhle okýnku vám vyskočí hustota v roce 2002, 21, 20 a když si tady sjedu dolů, tak se dostanu vlastně i do těch dalších let. Takže mám srovnání v tom daném katastru, který mě zajímá, můžu si vlastně v jedné mapě, v jednom okýnku srovnat veškeré informace, které mě můžou zajímat. Třeba pro výběr stanoviště nebo pro to třeba, jak se situace v dané oblasti vyvíjí. No a potom tady máme ještě druhou mapu, zase mapa ztrát včelstev, která funguje víceméně podobně, ale vidíte, že už je mnohem, mnohem chudší, což je dáno tím, že z některých oblastí opravdu nemáme data a zároveň my jsme v těchto mapách odfiltrovali oblasti, kde máme méně než 2% účast. Jo, respektive méně než, máme informace o méně než 2% včelstev v dané oblasti, co jsme si dali jako takovou hranici, že prostě nechceme interpretovat oblasti, kde máme třeba jednu odpověď od včelaře, který má 5 včelstev. Jo, to rozhodně není reprezentativní vzorek pro danou oblast. Takže je to poměrně chudší, co by nám tady pomohlo větší počet respondentů za celou Českou republiku, abychom mohli získávat data v podstatě, měli informace i z těch bílých oblastí. No a zase vy můžete si tady vyklikávat ročníky, které vás zajímají, no a můžete si to meziročně srovnávat. Zase je to interaktivní mapa, kde když si najdete do té dané oblasti, tak se vám zobrazí informace, jenom než se mi to načte. Jo, takže takto můžete pracovat tady s těmito výstupy, které jsou všechny na našich stránkách a volně k dispozici. A co za mě je zajímavé, když si srovnáme třeba situaci úhynů v jednotlivých krajích České republiky, tak za těch 10 let už vlastně nám to umožňuje srovnávat si, co se teda jako děje v těch jednotlivých oblastech. A mě zaujal Moravskoslezský kraj například. Když se podíváme na ten v podstatě druhý ročník monitoringu, tam byly obrovské ztráty, nějakých 32-33%, to je tady ten první sloupeček. Pak ty ztráty byly relativně nízké, až v roce 1920 byly poměrně vysoké ztráty. A zase i třeba v tom posledním roce, který byl pro mnoho oblastí hodně uhynový, tak vlastně tady ty ztráty jsou pod 10%, čili troufám si tvrdit na nějaké akceptovatelné úrovni. Kdežto, když se podíváme třeba na kraj Vysočina, který jsem si tady vykopíroval, tak vidíme, že ty trendy vypadají úplně jinak. Zase je zajímavé z dlouhodobého hlediska tohle sledovat, aby třeba pro nějaké další modely, analýzy toho, co se v těch daných oblastech děje, aby jsme vlastně měli informace o tom, jak včelstva v dané oblasti úspěšně přezimovávají. A my s těmi daty nepracujeme jenom my tady s kolegou Honzou Rusem, ale často s nimi pracují i studenti. A tohle je třeba výsledek jedné studentské diplomové práce, kdy vlastně bylo snahou vytvořit nějakou aplikaci, kde si v takové nějaké grafické formě, kterou tady vidíte, můžete srovnat ztráty včelstev v dílčích regionech.
Zase je to mapa, kterou si najdete v sekci mapy na tom našem webu a můžete si tam srovnávat danou konkrétní oblast, Olomouc, tady třeba Bystrovany, Samotišky kolem Olomouce a můžete se dívat, jak vlastně to vypadalo trendově mezi roky. Jsou to všechno popisné informace, ale v podstatě v současné době ten Kolos je vlastně jediná webová aplikace, kde tyhle informace máme nějak ucelené za celou Českou republiku. A na co bych chtěl upozornit teda při tom, když si data budete prohlížet, tak, nebo když vůbec nad úhyny přemýšlím, tak ona je v podstatě, jsou dva základní přístupy k výpočtu ztrát včelstev a já už jsem tady o tom před pár lety mluvil, tak to jenom krátce zopakuju. Když si vybereme nějakou oblast, já jsem ji tady pracovně nazval Horní Lhota a máme z té oblasti několik odpovědí. 15 včelařů nám tady odpovědělo na dotazník. Uvedli nám, kolik zazimovali včelstev a kolik včelstev přezimovalo. A jakoby teď vás nechci uvádět do nějaké složité matematiky, ale my můžeme dělat průměr buď těch jednotlivých ztrát, těch včelařů, anebo můžeme sečíst všechna včelstva v dané oblasti, které byly zazimované, a všechna včelstva, která uhynula v dané oblasti, no a následně z toho počítat ztráty. Vidíte, když si srovnáte tyhle dvě čísla, tak dostáváme diametrálně odlišný výsledek. A na to je potřeba myslet, když se bavíme o ztrátách včelstev, že je rozdíl, jestli děláme průměry úhynu za jednotlivého chovatele, anebo děláme úhyny za celou oblast, jo? Třeba za celý okres nebo nějakou základní organizaci. Protože včelař, který má jedno včelstvo a to jedno včelstvo mu uhyne, tak má ztrátu 100%. A včelař, který má 100 včelstev a uhyne mu stále jedno včelstvo, tak má uhyny 1%. Jo? A když budeme průměrovat takovéto hodnoty, tak dostaneme prostě ne jako úplně adekvátní. Matematicky to bude správně, ale nebude to správně, co se týče té interpretace. No a tady vidíme, záleží, jak vlastně počítáme, buď můžeme dostat číslo 19,4 nebo 10,9 a to je dost velký rozdíl z pohledu toho, když to někomu máte prezentovat. Takže to, co dělá Kolos a to, co děláme my víme, že někteří včelaři přišli třeba o všechna včelstva, ale měli třeba 3, 5, 10, 20 včelstev, ale my děláme součet včelstev, které zazimovaly a součet včelstev, které jim uhynuly v té dané lokalitě, ať už je to nějaká základní organizace nebo nějaký okres či kraj, no a z toho teprve počítáme úhyny. Takže to naše číslo nebude odpovídat tomu, když se uděláme průměry ztrát včelstev těch dílčích včelařů. Čili tolik té metodice, která může trošku zavádět a v podstatě informace o úhynech včelstev zajímají i média. A to jsme možná zaznamenali všichni, hlavně v letošním roce, kdy ty ztráty byly zase po nějaké době trošku větší. A média, ať už jsou to klasické média, jako Lidovky, iDnes, ČT24 a podobně, tak vlastně prezentují tyhle ty informace o rozsáhlých ztrátách včelstva. Ale je potřeba si vždycky uvědomit, že to jsou často jako lokální problémy, že rozhodně ty ztráty nejsou napříč celou Českou republikou stejně vysoké. A místy bohužel ty informace, které ty média následně využívají, mohou být založené třeba na nesprávných datech. Proto my, co se snažíme tady pro vás a pro další chovatele včel dělat, je takzvané open science, otevřená věda, což je věc nebo tematika, kterou dneska ve vědě na univerzitě zažíváme nejenom v kontextu toho našeho projektu, který se týká včel, ale v kontextu jakýchkoliv jiných výzkumných projektů. A to znamená, že vlastně ta věda má být otevřená jednak těm uživatelům, to znamená třeba vám v tomhle případě, ale zároveň ty data by měly být nějakým způsobem dostupná a ověřitelná. Proto máte vlastně veškeré mapy a veškeré grafy na tom internetu. No a my jsme si položili teda otázku, jak vlastně ověřit míru rozsahu úhynu včelstev. Tak a jak to máme ověřit? Máte nějaký nápad? Tak máme zjistit, že teda ty informace, které my v tom Kolosu máme, odpovídají té realitě v tom terénu. Tak já ti pomůžu tady tímhle grafem. To je graf, který se používá hodně v chemii, kdy něco vyčíslujete a stanovujete koncentraci, nevím, třeba hydroxymetru furfuralu medu. Jo, například. A vy, z pohledu té laboratoře, vy chcete mít ty informace ideálně přesné a správné, čili chcete správně měřit tu koncentraci toho HMFK v medu. Ale zároveň můžete měřit sice přesně, ale nesprávně, můžete měřit nesprávně a sice správně, ale nepřesně, anebo úplně nejhůř nesprávně a nepřesně. A tohle zažíváme, když měříme cokoliv v laboratoři.
A v podstatě, i když si doma budeme vážit cokoliv na váze, tak chceme mít přesnou a správnou hodnotu. Že? No a jak teda vlastně správně a přesně vyčíslit ztráty v čelstev? No, tak. Policejní razie. Policejní razie, ano. To tady máme, jo. Vyrazit na včelnici a spočítat včelstva před a po zimě. Jo, takže si vemte, že bychom obešli veškeré včelnice v Česku a spočítali včelstva na podzim, spočítali včelstva na jaře. Umíte si to představit v tom reálu, reálně tohle dělat? Jo. Na to absolutně není kapacita ani lidské zdroje. Můžeme provést nějaké náhodné sčítání včelstev v dané lokalitě, vytipovat si náhodně různé lokality a spočítat si tam ztráty a na základě toho vlastně určit, jaké tam byly úhyny. No, můžeme ty informace zjišťovat zase od nějakých lokálních spolků, v našem případě základní organizace, a určitě bychom vymysleli z pohledu správné metodiky ještě další případy. My jsme letos to zkusili udělat trošku jinak a zkusili jsme takové nepřímé ověření. A jednak jsme využili ty data z Kolosu, kdy máme včelaře, který nám vyplní dotazník a vyplní nám, kolik včelstev teda zazimoval a kolik včelstev mu přezimovalo, respektive uhynulo. My následně vyčíslíme ztráty, no a získáme nějaké výsledky ve formě mapy nebo ne. Ale letos zase byl uhynový rok, tak byla diskuze o tom, jak vlastně Kolos je přesný nebo správný, eventuálně jak jiné statistiky jsou přesné nebo správné. Tak nás napadlo použít trošku nepřímé ověření. Máme hlášení počtu včelstev 1. září v České republice, což je jeden údaj. Ten jsme získali z Ministerstva zemědělství. No a jak teda vyčíslit ty úhyny? Tak druhá možnost, která vlastně je v Česku dostupná celkem unikátně, jsou počty vyšetřených včelstev ze zimní měry. Konečně tohle číslo bude mít jako nějaký užitek, že? Takže jsme požádali státní veterinární správu, centrálu v Praze, která nám velmi ochotně teda poskytla ne výsledky z té zimní měry, to mě až tak nezajímalo, ale dala nám informace o tom, kolik vzorků, respektive z kolik včelstev v daných regionech bylo vyšetřeno. My jsme si to zhlukovali za okresy, takže jsme se dívali na jednotlivé okresy, takže jsme v okrese věděli, kolik bylo zazimováno včelstev 1. září a věděli jsme, kolik tam bylo počet včelstev, které byly vyšetřeny ze zimní měry, což jsou vlastně informace, které víme cca od ledna do poloviny února. Následně jsme teda spočítali uhyny, čili zase jednoduchá matematika, a ztráty včelstev z Kolos a ztráty včelstev, které byly nepřímo vyčísleny vlastně z té zimní měry a z toho počtu registrovaných včelstev. Tak čemu jsme se dopracovali? Tak máme tady takovou tabulku a čisté tabulce asi není úplně příjemné, že? Máme tady okres, který se jmenuje třeba Frýdek Místek. Podle databázy tam byly úhyny nějakých 7,8%, podle toho, co nám nahlásili včelaři, ztráty 7,5%, v zásadě podobné čísla. Jo? Když si je odečteme, ten rozdíl je nějaké dvě desetiny. Jenže pak máme okresy, třeba tady Kladno, které vidíme v té tabulce, kde podle databáze a počtu vyšetřených vzorků na měl, tam byly ztráty necelých 35%, ale včelaři nám nahlásili ztráty asi 11,5%. Ten rozdíl je 23% a vlastně bychom mohli říct, že Kolos nám udává výrazně nižší hodnotu, než co tam pravděpodobně bylo. Takže co, je Kolos dobrý nebo špatný? Dobrý, ale třeba ho ještě rozvinout. Tak, a budeme rozvíjet trošku dál. Tak já vám ukážu tady tenhle graf, který může být jako poměrně složitý, ale není to tak hodně. Na té ose X, tady dole, vidíme počty zazimovaných včelstev v určitých okresech, kterých máme 77 v Česku. Tady na této ose Y vidíme rozdíly, které jste vlastně viděli tady v této tabulce. Čili rozdíly, to, co spočítala databáze, nebo co víme z databází, a to, co jsme zjistili z Kolosu, a vidíme ten rozdíl těch čísel. V ideálním případě ten rozdíl je nula, že? Podle databází máme ztráty 10%, podle Kolosu máme ztráty 10%. 10 minus 10 je nula. Takže to je tady ta červená linie, kterou tady vidíte. No a když si tak nějak podle nějakého osobního úsudku dáme hranice plus minus 10% bodů, no tak vidíme, že vlastně většina těch dat se nachází tady v tomto pásu mezi těma čárkovanýma čarama. Takže vlastně víceméně ty výsledky nám spolu korespondují, ale máme tady nějaké odlehlé hodnoty, kterou vidíme zde třeba, což tohle jsou okresy Ústí nad Labem,
kdy Ústí nad Labem podle databázy a vyšetřených počtů měli, vidíme daleko vyšší ztráty, než co nám nahlásili včelaři v rámci kolos dotazníku. Tady je další případ, to je třeba okres Kladno, kde zase v rámci kolosu máme výrazně nižší výsledek. A tady je třeba okres Tachov, to je v spodní černé části, kde vidíme, že zase kolos udává výrazně vyšší výsledek. Takže to už není zase tak špatné, ne? Už jako víceméně se potkáváme s těmi daty, ale pojďme se podívat trošku do jiného vyjádření, kdy si okresy seřadíme od nejmenšího rozdílu po největší rozdíl. No a co tady vidíme, že vlastně 32% hodnot nám kolos ukazuje trošku nižší ztráty, ale ve výsledku v 68% nám kolos udává vyšší ztráty, než co jsme schopni si vydedukovat z těch databází, to znamená z počtu vyšetřených měry. Tak dává to smysl? Jo, čím to je? Ztráty hlásí akorát ty, kterých se zajímají, ale ty, co má, pak je hromada včelářů, kterých se nezajímají. A nechtějí hlavně říkat, že ty ztráty měly. To je pravda, ale my tady vlastně v rámci kolosu vidíme, že ta skutečnost je vlastně ještě horší, než co vidíme v těch zimních mělích, protože zimní měl by měl vyšetřit každý, že dle vyhlášky, nebo dle metodiky. Tak jasně, měl si můžu koupit, že když budu potřebovat. Alternativní možnosti jsou, nicméně zatím je to jediná databáze, ze které můžeme vycházet. A pojďme se podívat teda na srovnání tady těchto dvou extrémů. Když si teda vyfiltruju data, kde máme ten rozdíl výrazně vyšší, a respektive kolos udává výrazně nižší hodnoty, tak je to 7 okresů, kdy jsme teda víc než 10% bodů rozdílu. No a pak tady máme 17 okresů, kde kolos udává výrazně vyšší ztráty, než co teda vidíme v těch zimních měrích. A mně tohle dává celkem smysl, za mě osobně. Tady tyhle okresy, které tady vidíme vlevo, v tom oranžovém, tak jsou okresy, kde teda kolos opravdu se netrefil. Jo, prostě těch informací je tam málo, nebo se opravdu vzorkovali, nebo odpověděli nám včelaři, kteří ty ztráty třeba vůbec neměli, nebo měli je nízké. No ale tady těch 17 okresů, kde ty ztráty jsou větší, tak musíme přemýšlet nad tím, kdy se vlastně sbírají data. Jo, kolos sbírá data na jaře, v podstatě od března až do konce dubna, kdy už víceméně o ztrátách rozhodnuto. Kdežto, když se sbírá zimní měl, tak se sbírá v lednu, únoru, kdy vlastně nějakou měl nazbírá, a myslíme si, že to včelstvo třeba ještě živé a ono už dávno není. A nebo uhyne následně na jaře. Takže je tam trošku časový rozdíl. No a nakonec, když zjišťujeme teda u včelařů, kdy jim uhynula většina včelstev, což je zase součást kolos dotazníku, tak vidíme, že většina těch včelstev jim uhynula v únoru nebo březnu, nebo většině z nich. Což neznamená, že ty včelstva v tomhle období opravdu hynou, ale to je období, kdy na ty uhyny prostě přichází, protože v únoru, březnu se všichni těšíme do včel a jdeme dělat kontrolu hnedka, jak je to možné. Že? Takže ty uhyny vlastně zjišťujeme až trošku později, přičemž tady v březnu nám navazuje kolos dotazník. No a ten kolos dotazník není jenom o uhynech, je i následně o diagnostice chorob. Uh-huh. Výrazné rozdíly v tom zavčelení znamenají, že je to minulé včelstvo, tak jak se o tom mluvil předtím na úrovni těch včelařů, tak i na úrovni těch okresů jedno minulé včelstvo znamená procentuálně jinou ztrátu. Takže u okresu, který je málo zavčelený, může ten významnější rozdíl být daný daleko menším absolutním rozdílem počtu minulých včelstev. Jo, jasně, my ty informace o těch počtu včelstev v okresech máme, jenom to nemám teda vytáhle tady do těch grafů. Takže ta odlehlá pozorování mohou být ovlivněna i tím zavčelením. Jo, samozřejmě. No. To, co se teďka snažíme zjistit tady s kolegou z geoinformatiky, je vlastně ta korelace mezi teda hustotou zavčelení a ztrátami včelstev. A nevím, možná on zase o tom zmíní potom ve své přednášce, nebo to můžeme nakousnout, že to je velice zajímavá problematika z pohledu vlastně analýzy dat a zjištění nějakého vzájemného vztahu, který teda není tak jednoduchý, jak jsem si myslel na začátku, když jsme tohle začali počítat. No, zpátky teda k kolosu. A někteří z vás jste se zúčastnili sběru vzorků včel
před několika lety právě na diagnostiku virů a dalších chorob. Čili tady tohle je víceméně pozvánka na přednášku Kristýny Myslínové, která o diagnostice a využití vzorku od vás a včelařů bude mluvit. Zároveň ten koloz je pro nás nejenom nějaká informace o úhynek, ale zároveň informace toho, co je potřeba zkoumat. A to jsou právě ty naše výzkumy, které se týkají šťavelky a jeho použití ve včelách. No a kolega Honza Brus bude mluvit o různých modelech a vizualizacích, které následně uvidíte v mapách a které zase přinášejí poměrně zajímavé výsledky. Ale potřebujeme ke všemu samozřejmě data. Plus je to významné mezinárodní srovnání, které vlastně nám kolos poskytuje. A já se snažím spolu s kolegy jezdit na včelářské konference a různé vědecké setkání, které se týkají včelařiny, nebo ať už té praktické, nebo té vědecké. A vlastně díky kolosu máme co prezentovat, protože bohužel české včelařství ze zahraničí moc známé není. A moc lidí z Česka ven nejezdí, aby prezentovali o tom, jak ta situace u nás vypadá. A já musím říct, že ty včelaře nebo i ty organizace tohle prostě zajímá a díky tomuhle máme data a máme co ukazovat. Zároveň celý ten kolos je vázán na finance. Jednak nás v minulosti podpořilo akcion česko-rakouské spolupráce, kdy vlastně z těchto dílčích grantů můžeme hradit ty zahraniční přednášející, kteří přijedou sem do Olomouce a jejich náklady nejsou zrovna malé. Když si spočítáte, musíte jim zaplatit letenku, ubytování, nějakou stravu a tak dále. To všechno stojí poměrně dost peněz, tak na to se snažíme získat grantové prostředky. Ať už to byla česko-rakouskou spolupráce nebo britská ambasáda v Praze, která vlastně nám zafinancovala hosty z Velké Británie v minulých letech. Úzce spolupracujeme s pracovní společností nástavkových včelařů, co se týče propagace. No a samozřejmě nás podporuje tady Přírodovědecká fakulta, která nám tady poskytla zázemí a vůbec nám umožňuje se kolosu věnovat. No a já už jsem zmínil norské granty, což je projekt, který v podstatě už skončil a díky kterému tady byli zase noví zahraniční hosté, ale díky kterému třeba máme k dispozici tento atlas, ve kterém si dneska můžete listovat a který vlastně máte volně ke stažení a prostě bez toho, aby se zafinancovala práce lidí, kteří se tomuto věnují, prostě jinak. Zároveň tahle akce je pro vás víceméně zdarma, ale prosíme vás o dobrovolné vstupné, nějaké doporučené částce 400 korun. Tahle částka je na to, abychom zaplatili náklady na tuhle akci a nějaké dílčí náklady, které se prostě pojí s realizací kolosu, což je od toho, že máme nějaké webové stránky, jejichž provoz platíme, platíme služby, které jste viděli v těch grafech, to je všechno placená služba, kde my sice dáme data, ale někdo nám poskytuje celou tu platformu, na které to vizualizujeme, no a spoustu dalších dílčích věcí, které prostě musíme financovat k tomu, aby ten projekt mohl fungovat. Takže proto tady máme dobrovolné vstupné na, řekněme, takové ty drobnější vedlejší výdaje, které jsou ale důležité. A hlavně z toho platíme věci, kdy aktuálně pro kolos nemáme žádný finanční zdroj, nemáme žádný projekt, máme jich několik ve hře. Jestli budou nebudou úspěšné, se dozvíme v podstatě na Vánoce a po Vánocích, takže buď budeme mít hezkého Ježíška nebo ne. A na základě toho se zase uvidí, co bude možné dělat. Protože těch nápadů a možností, co s těmi daty z kolosu, eventuálně dalšími daty se dá dělat, je v podstatě nekonečná řada. To vždycky s kolegou sedíme a ještě tohle by se dalo, ještě tohle by bylo zajímavé. Ale už se na to nabaluje práce a samozřejmě i počty lidí, kteří se tomuhle potřebu musí věnovat. Takže tolik k finanční stránce. No a já vám ukážu nějaké vize a plány na příští rok. Tak příští rok jsme se domluvili s Českým svazem včelařů, že nám poskytne nějakou podporu na v podstatě celonárodní síti. Aktuálně Český svaz včelařů vytváří portál včelaře, nevím, jestli jste se na něj někdo díval, jestli ho využíváte. Ale v rámci tohoto portálu včelaře bude samostatné tlačítko, které tam budete mít na té hlavní obrazovce k dispozici, které vás přesměruje buď na kolos dotazník, pokud bude v té době k dispozici, anebo na stránky kolos.cz. Takže po 10 letech, vlastně, co tady kolos běží, se aktuálně dostává opravdu aktivní spolupráce s Českým svazem včelařů, který zase nám pomůže s tím informovat včelaře a své členy o tom, že nějaký takový projekt existuje, že se ho můžou zúčastnit, ale zároveň, že teda můžou i čerpat informace z tohoto projektu. Takže to nás čeká v příštím roce a v příštích letech. Zároveň příští rok se tady v Olomouci uskuteční to mezinárodní setkání kolos koordinátorů, kdy v každé zemi zúčastněné je nějaká zodpovědná osoba. Eva Mazur, která bude za chvíličku přednášet, je zodpovědnou osobou pro Polsko, já pro Česko a další. A pak další kolegové z jiných zemí.
No, letos to setkání mělo být v Izraeli. A my jsme se na tomhle víceméně domluvili před asi měsícem, že se setkáme v Izraeli, no ale to jsme nevěděli, co se stane za 3 dny. A do Izraele samozřejmě dneska nikdo nepojede, takže další setkání bude tady v Olomouci. Takže tady budeme mít možnost hostit právě ty mezinárodní koordinátory. No a tradičně nás čeká zase dotazník v roce 2024. A ideálně zase v listopadu kolem Martina, ale to znám, to vyšlo úplně přesně na Martina, tak uděláme zase tento olomoucký včelařský seminář. Kde nás můžete sledovat a kde můžete číst informace o Kolosu, jednak je to Facebook, Instagram, naše stránky, které jsem vám ukazoval, ale pak i na stránkách moderního včelaře, kde si můžete přečíst články, výsledky a další výstupy, které se tam snažíme publikovat. A pokud jste nezaznamenali, tak máme i Kolo, i YouTube kanál, máme YouTube kanál, na který dáváme průběžně právě přednášky tady z těchto akcí, případně nějaké další materiály. No a ještě se dovolím trošku pochlubit, co se nám povedlo v minulém roce. A my jsme si říkali tady s kolegy na fakultě, že vlastně v České republice je spousta týmů, které bádají na včelách. Ať už jsou to kolegové z Brna, z Prahy, z Českých Budějovic, ale pak jsou to i kolegové ze Slovenska, no a jsme si říkali, že vlastně ty týmy vůbec nejsou nějak provázané, že jako tak o sobě nějak víme, ale aktivně nespolupracujeme, tak jsme letos tady v Olomouci udělali první československou konferenci Be Connected, o kterou teda jsem byl překvapen, jaký byl zájem, přijeli tady vědci ze Slovenska, z České republiky a tak nějak jsme si sedli a prezentovali jsme, kdo co dělá a čemu se věnuje, no a bylo to takové velmi milé setkání, které zase nám pomůže v tom jakoby trošku třeba společně i spojovat a vytvářet nějaké společné výzkumné projekty, které zase ve výsledku můžou být užitečné pro poznání včel, ale i ve výsledku třeba pro tu včelařskou praxi. A pro vás tady z tohoto setkání odborníků, akademiků, zase je k dispozici sborník, který si můžete volně stáhnout. Zase je u nás na stránkách, v části semináře v Olomouci je tam záložka Be Connected, což je název té konference, kde právě sborník přednášek v češtině nebo ve slovenštině, jedna je tam v angličtině, tak si můžete stáhnout a můžete si v něm pročíst, abyste viděli, na čem se vlastně v Česku bádá, na univerzitách nebo různých výzkumných institucích. Takže já bych si to dovolil nějak jako zhrnout. Máme za sebou 10 let monitoringu. A za mě je to v podstatě i závazek do budoucna, protože už 10 let sbíráme data, tak nemůžeme přestat a musíme pokračovat dál, aby jsme opravdu měli to historické srovnání. My jsme si vědomi toho, že ty data nejsou vždycky ideální, že občas můžou být posunuté na jednu nebo na druhou stranu. Nicméně to není problém jenom Kolosu, to je problém jakéhokoliv jiného měření, bádání, takže je otázka akorát, jak se k tomu člověk postaví. No, výsledky se snažíme vám dávat veřejně, ale hlavně pro nás je to taková inspirace do budoucna, čemu se vlastně věnovat, co nás tíží a i přehled o tom, co se vlastně v tom českém včelařském sektoru děje. Takže já vám děkuji za pozornost a pokud máte nějaké otázky či komentáře, budu za ně rád.